Milé ženy s otevřenou intuicí, které chcete ještě více poznat sebe samu a prohloubit víru ve svou intuici. Věděli jste, že poznání sebe sama je klíčem k hlubšímu porozumění druhých? Má to 3 tajemství. První, intuice je vaše největší spojenkyně. Druhé, vše začíná ve vztahu k sobě. A za třetí, vědět, co opravdu chcete, mění pravidla hry. Jak více poznat sebe samu? To je, jak poznat své talenty, své dary duše. Zdravím vás. Věděli jste, že nejdůležitější část procesu poznání svých talentů, speciálně pro ty, kteří znají svou intuici a k dalšímu prohloubení procesu sebepoznání, již není třeba hledání dalších kurzů a odborných školení? Takže co je nejdůležitější pro zralé ženy s otevřenou intuicí, které hledají další střípek sebepoznání? Je to nalezení správné rovnováhy mezi 3 klíčovými faktory. Intuice, víra v sebe, pochopení a přijetí. Dobrý den, moje jméno je inženýrka Petra Vacková a jsem expert na pomoc ostatním. Pomohla jsem již mnoho ženám, stejných jako jste vy, nalézt vnitřní klid, pochopit své emoce a vést naplněnější vztahy. Sama jsem si touto cestou musela projít a dnes sdílím své poznatky s ostatními. Takže teď se s váma podělím o svá 3 tajemství ohledně nalezení správné rovnováhy mezi těmito 3 klíčovými faktory. Intuice, víra v sebe, pochopení a přijetí. A jak dojít k rovnováze, k pochopení situací kolem sebe? Proč se dějí, když znám své niterní nastavení, své dary duše? Takže první tajemství je, že intuice je vaše největší spojenkyně. Tohle je důležité, protože ženy, co hledají jen sebepoznání, svou podstatu, často nevidí své nastavení a svůj posun. A mnohdy stačí jen ukázat na konkrétní situace, aby se v nich každá poznala. Každý z nás má schopnost cítit, co je pro ně správné, ale často tuto dovednost zanedbáváme. Naučím vás, jak poslouchat svou intuici a udělat z ní svého průvodce. Tohle je důležité, protože pokud pouze hledáte cíl, to je, jaká je vaše poslání, kde se uplatnit, jak dojít k uznání a ke smyslu bytí, často ani nevidíte cestu, kde jsou příležitosti a skryté diamanty vašich talentů. Druhé tajemství je, že vše začíná ve vztahu k sobě. Jaký vztah máte sami k sobě? Takový budete mít k ostatním. A pokud chcete lepší vztahy s druhými, je třeba začít u sebe. Naučím vás, jak překonat vnitřního kritika a posílit sebedůvěru. Třetí tajemství je vědět, že co opravdu chcete, mění pravidla hry. Mnoho z nás přijímá to, co nám život nabídne, místo abychom aktivně hledali, co skutečně chceme. Naučím vás, jak si ujasnit své hodnoty a touhy, aby váš život získal nový směr. A teď si možná myslíte, že žádné talenty ani nemáte a že je ani nepotřebujete znát. Trik je v tom, že tohle si myslí většina lidí. Opak je pravdou. Každý má talenty. A je velká chyba nechtít je znát. Právě proto jsem pro vás vymyslela bezplatnou 15-minutovou službu, kde si o tom, zda je potřebujete znát či nikoliv, můžeme nezávazně promluvit. A tohleto bleskurychlé řešení, jak já tomu říkám v té své službě, 15-minutovému hovoru, je speciálně navržen tak, aby pomohl zájemcům o načtení darů duše lépe pochopit, jak fungují a jak se projevují. Povím vám několik situací, ve kterých se jistě poznáte a ukážu vám, jak s nimi naložit, aby fungovaly ve váš prospěch. A teď mi dovolte něco vám nabídnout. Můžu? Když nyní kliknete níže, můžete si zdarma zaregistrovat termín, ve kterém se během 15 minut dovíte, jak dary fungují, jak se dary získávají
a jak je aktivujete v běžném životě. A to není nic těžkého, jak by se na první pohled zdálo. Klíč je velmi jednoduchý. Nemohu vám slíbit, jak dlouho bude tato nabídka k dispozici zdarma, protože se bohužel nedokážu naklonovat. A první náznaky ukazují, že o tento bezplatný hovor zdarma zájem a můj kalendář se rychle plní. Klikněte níže a získejte stejně úžasné výsledky, jako dosáhly další ženy, které poprvé dostaly informace o svých talentech. Na několik referencí se můžete podívat níže na této stránce. Takže naposledy. Klikněte níže, zaregistrujte se a ať máte skvělý den.